Rapidkig, det er så. Jeg synes, jeg får nogle server. Aha. Kde? Já na doplatím. Dobře, já vezmu letadlo. Ne, víš co, oni mají peněz dost, víš jak tady. Aha. Ten byl dobrý. Já si myslím, jako se s nima domluvit a udělat takový vzorový, víš. Kdyby se tam napralo mraky peněz, tak by to bylo dobrý, víš co. Ještě by ne, když se bere 7000 na hodinu. A tak to je jeho máti, ta jeho máti, ona někde obchoduje v Německu s něčím, já nevím s čím. A mamka říká, že je velice chytrá, že jako se s ní bavila, že to. Můžeš se znají jako jo? Jo, protože ona jezdí mamce na zájezdy, víš, a na zájezdu ona se potkala, protože on ten trnavskej tak byl s tou jeho mamkou na zájezdu, ne? Tak se s ním potkala, s tím právníkem asi. Už se ti naproti. Já zkusím nabrat ve vzduchu, počkej. Ale rychlo. Mám o to. A já padám. A kurva je po mě. Starší skup. Dobře jsi to vyboral, solidně, jedem. Výborně. Já nemám nic. Já někde zaparkuju. Profesionálně. Tady. Kam letíš? Já nikam. Je, co to máš? Plukovnicu? Jo. Chceš tohle? Vyměním. Jo, to, tak to určitě jo. A ještě jsou náboje. Jsou náboje. Ticho? To je vůl. Ty dáš se. Týpek v letadle a... Jo, dobrý, je tohle. Zabil jsem ho. A pozor. To je skvělé. Nevím, musím rozvíhat.